Jsme v Praze na Letné. Ta budova za mnou, to je Národní zemědělské muzeum. Lesy České republiky tam právě dokončili stálou expozici. Vy se tam teď aktuálně nepodíváte, ale virtuálně to možné je. Tak pojďte. Lesy České republiky sází lesy nové generace. Vyrostou za desítky let. Jaké budou? Smíšené, druhově a věkově pestré. Budou odolnější vůči změnám klimatu. Kalamita je příležitost k co nejrychlejší obnově krajiny smíšenými porosty. V programu Vracíme koně lesu podporujeme kočí a jejich práci s tažnými koňmi v lesích jako šetrný a přírodě blízký způsob vytahování dřeva z porostů. Vracíme vodu lesu, to je největší vodohospodářský program v historii lesů České republiky. Do projektů, které zadrží vodu v krajině a zmírní sucho, investujeme miliardu korun. Na mapě najdete dokončené projekty, i ty, na kterých se ještě pracuje. Obnovujeme rašeliniště, rybníky, stavíme nové lesní nádrže, potoky vracíme do přírodních koryt toků. Přijďte se přesvědčit. Tady uvidíte všechna videa, která znáte z našich sociálních sítí. Na obrovském plátně se zbíhá obraz ze dvou promítaček. Je proto tak prohnuté, abyste se tu cítili jako v lese. Prostě dobře. S obnovou lesa pomáhá i veřejnost. Lesy České republiky připravují dny za obnovu lesa. Ty malé dny, těch jsou stovky a konají se na mnoha místech v zemi. Lidé sází sazenice, staví oplocenky a opravují je, nebo uklízejí les a klest. Jak to situace dovolí, vyhlásíme termíny. O všech se dozvíte v mobilní aplikaci Klub nového lesa. První velký den za obnovu lesa jsme uskutečnili v roce 2019. Na velký den přišlo přes 31 tisíc lidí, kteří vysadili 162 tisíc sazenic. Fotografie z toho dne máme i tady. Možná se na některé z nich najdete. Chtěli jsme, aby celý prostor a celá expozice byla živá, aby přinášela nové informace, aktuální témata a měla vždy návštěvníkům co nabídnout. Proto jsme ji rozdělili do dvou částí, do stálé expozice, která prezentuje základní nosní hlavní programy klienta Lesů České republiky. A zároveň jsme vytvořili prostor pro výstavy dočasné, kde se prezentují právě aktuální témata. Díky virtuální realitě se můžete projít lesem, tím dnešním, po kalamitě i tím, jak bude vypadat za 20-30 let. Můžete se projít po lesní lávce nebo přebrodit potok. Zkuste si virtuální brýle. Na každém z 5 míst v zemi jsme pro vás zdigitalizovali 300 metrů čtverečních.